Grilovací sezóna odstartovala a ve Wargamingu nezahálí. Rozhodli se nám totiž představit nejnovější a nejmodernější grill, který měli na skladu. A putuje k nám přímo z Ameriky. Já vás vítám u dalšího videa. A tady je v celé své kráse. Jmenuje se TL7-120 a jedná se o Tier 9 americký stíhač tanků s plně otočnou věží a zásobníkovým dělem. Takže už ten začátek zní dost zajímavě. A všímám si, že VGčko teď rozjelo trend stíhačů tanků s otočnou věží a s dost silnými héčky. Ano, i tady to máme stejně jako právě u Italů a u českého TVPčka. Klasická alpha damage je 360, což je dost nízká damage na stíhač tanků. No a na héčku máte 460, to už je o něco lepší, ale pořád je to spíš takovej podprůměr na těch devítkových, nebo na tom devítkovém týru. Stejně tak velmi podprůměrná je základní penetrace. Pouhých 252 mm, to je jedna z nejhorších hodnot mezi devítkovýma stíhačima. Stejně tak i ta prémiová 315 mm na APCR-kách. Jasně, není to málo, ale u TDčka byste čekali trochu víc. A navíc, vzhledem tomu, že se jedná o APCR munici, tak bude ztrácet na větší vzdálenost a je méně efektivní proti naúhlovanému pancíři. No ale máme tady ty héčka, které vypadají velmi zajímavě, takže pokud se to nebude zhoršovat, což předpokládám, že nebude, tak tady máme další tank, kde bude intuice naprostou samozřejmostí. Celkový čas nabití tohoto děla vám zabere 33 sekund, máte v děle 4 náboje a mezi ranama pouhé 2 sekundy. Takže váš potenciál je za 6 sekund nastřílet 1440 damage. No a vaše DPM-ko to taky není nijak závratný, ale jak říkám, je to autoloader, takže tam je DPM-ko až tak trošku jako druhořadá hodnota. 2290 není nic moc, jak říkám, je to i méně, než má například Foš, jenomže Foš nemá věž, takže už tady docela vyhráváte. Tak, jak vypadá přesnost děla? Na první pohled to není vůbec špatný. Ta základní rozptyl 0,35, to je naprosto na pohodu a aim time 2,1 sekundy, s tím se dá určitě úplně v pohodě pracovat. Jenomže, máme tady takovou věc, kterým se říká soft staty děla a ty už tak moc hezky nevypadají. Takhle, pokud budete hýbat jenom věží, tak je to pořád velmi, velmi dobré. 0,08, parádní hodnota. Ale za pohybu jste na tom hůř než například Defender, těch 0,28 je naprosto katastrofálních. Takže řeknete si, že je to věžový TDčko a docela to i spíš vypadá jak nějaký metko, takže byste s tím mohli hrát jako s metkem, což asi i pravděpodobně bude, uvidíme jak bude vypadat praxe, ale ten rozptyl za pohybu je naprosto tragický a nezapomeňte, že je to TDčko, takže nemůžete namontovat stabilizátor. Takže tyhle ty hodnoty vám sníží maximálně posádka, ventilace, případně žrádlo, ale nebude to zkrátka o moc. Tohle to bude opravdu velmi, velmi nepřesné za pohybu. Otáčení věže, to je taky takový pomalý, ale to už jsme tak nějak zvyklí, že TDčka, co mají otočnou věž, tak to je kompenzovaný alespoň tím, že ta věž se otáčí velmi pomalu. 10 stupňů deprese, to je super, ale nezapomeňte, máte tady kopuly, na tomhle obrázku ještě není tolik vidět, ale na screenshotech si to ukážeme. A ta kopule rozhodně není malá. Tak, posádka je velitel, střelec, řidič, nabíječ, naprostej standard. Aha, co na tomhle tanku bude naprosto vynikat, tak to je pohyblivost. 60 km maximálka dopředu a 20 dozadu, s tím, že váš výkon na tunu je přes 18. Nevíme, jaký jsou odpory terénu, ale pokud nebudou nějak vyloženě tragický, tak se rozhodně nemusíme bát, že tenhle tank bude pomalej. Navíc otáčení korby je 45 stupňů za sekundu. To je naopak to nejlepší mezi devítkovýma TDčkama a jste na tom úplně stejně jako například K91, což je ten Tier 9 stíhač, který si můžete pořídit v Battle Passu. Takže mobilitu musím rozhodně vyzdvihnout u tohoto stroje, ta vypadá naprosto famózně. 1500 HPček, to už tak famózní není, tady jste na tom naopak nejhůř mezi devítkama, společně se střevem a s konvejem. A pancíř, ten vidíme jenom v číslech, takže v praxi úplně nemůžeme říct, ale 100 mm na tom předku, takže něco to určitě odcinká, obzvlášť pokud budete využívat těch 10 stupňů deprese, protože ten úhel vypadá, že nebude vůbec špatný. 200 mm na věži,
Tam záleží, jak bude vypadat ten armor model, ale ta věž by mohla něco odcinkat, ale jak říkám, má to tu obrovskou kopuli, takže to bude dost solidní weak spot, který nejspíš nebude velký problém trefit, obzvlášť na nějakou kratší vzdálenost. Jinak pancíř boků, tak ten už zdaleka není tak dobrý. Na korbě máte 50, takže dělat, co mají víc než 150 mm, vás do boku budou overmatchovat, takže konkurenční TDčka, ty vás overmatchnou. Ale i tak prostě těch 50 mm je zkrátka málo na boku. Na věži 80 taky, to je v podstatě nic. 380 metrů dohled, to není špatný, zároveň není to žádný zázrak, ale rozhodně nebudete, pokud vyloženě nepojedete na dohled, tak by vám to mělo stačit s ventilací dostat se na těch 445 metrů, nebo nejenom s ventilací, ale budete potřebovat i trošku vyškolenou posádku s bratry ve zbrani a s perkama na dohled. Případně možná to bude chtít i žrádlo, pokud ho používáte, nebo pokud ne, tak se možná na těch 445 metrů nedostanete, teď si nejsem úplně jistý, kolik byste potřebovali. Signal range, koho to zajímá. Maskování, to je velmi průměrné. Takže ten stroj vypadá docela zajímavě, ale to chování děla za pohybu je, jak říkám, naprosto tragický, takže to bude hodně limitovat tento stroj. A bojím se, aby to trošku už moc nekazilo tu zábavnost. Navíc ten klip potenciál, ten není vůbec špatný, těch 1440 je dost solidní, ale asi bych oželel klidně jednu sekundu mezi těma ranama a dostal o něco lepší chování děla za pohybu. To si myslím, že by rozhodně tomu stroji pomohlo a bylo by to mnohem zajímavější. Tak, prohlídeme se ještě na screenshotech, jak tento stroj vypadá. Aha, jak můžete vidět, je to jeden obrovský grilovací rošt. Ale za sebe nemůžu říct, že by se mi to nelíbilo. Spíš naopak, je to povedený. Ale rozhodně nemůžu říct, že bych si na první pohled myslel, že tohle je stíhač tanků. Myslel bych si, že to je buď to metko, anebo dokonce lehký tank. No, tady vidíte tu kopuli. Ta je naprosto gigantická, takže tu opravdu nebude velký problém trefovat. A když se podíváme na tu věž, když tady bude nějaký hezký obrázek ze předu, moc není, tak myslím si, že třeba tohle by mohl být taky weak spot, jak je tady ten samopal, ale asi nebude moc důvodu střílet sem, když uvidíte tady tu obrovskou pánev. Tak, to by bylo k TL7 všechno a teď ještě pár slav ke končícímu maratonu. Ten skončí úplně v pondělí 23. v 6 hodin ráno, takže pokud patříte k těm, kteří nestihli ten maraton vyjezdit, ale přesto si PTKčko chcete pořídit, tak si nezapomeňte zavčasu dokoupit ty zbývající kapitoly, nebo ty zbývající levely, protože s největší pravděpodobností už to nepůjde koupit, až tato část Battle Passu skončí. Byli jsme zvyklí, že u dřívějších maratonů ten maraton skončil a vy jste měli ještě pár dní na to se rozhodnout, jestli ten tank chcete koupit anebo ne. Tady to, jak říkám, pravděpodobně nebude ta možnost, že jakmile v 6 hodin prostě skončí tahle kapitola, tak skončí i ta možnost si ten tank pořídit. Takže dneska večer, než tu hru vypnete, tak nezapomeňte si koupit PTKčko, protože zítra dopoledne už by mohlo být pozdě. To bude každopádně z dnešního videa všechno. Takže pokud ještě nemáte odběr, tak budu rád, když ho dáte společně se zvonečkem, ať se k vám novinky dostávají co nejdříve. Pokud se vám líbilo tohle video, tak budu rád za like, za koment a tak dále. Můžete i zazdílet, udělá mi to radost. No a to je prozatím všechno. Uvidíme se u dalšího videa. Do té doby se mějte a čau.